Viktor Hedman z Tampy při posledních dovednostních soutěžích v rámci All-Star Game NHL disciplínu o nejtvrdší střelu vyhrál. Radar mu ukázal výkon 103,2 míle za hodinu. V přepočtu je to 166,8 km za hodinu. Jak už bylo řečeno v prvním videu této disciplíny, zatímco za mořem se hráči rozjíždí na puk za modrou čárou, na českých stadionech mají větší volnost. Rozjezd si volí sami. Kdo se tedy jako první přiblížil urostlému švédskému obránci Tampa Bay? Kolotoč tvrdých střel rozjíždíme v Logspeed.cz aréně. Petr Zámorský golfákem umí, o tom není pochyb. Ve druhém pokusu udělil puku rychlost 164 km za hodinu. Byl z toho klubový rekord Indiánů, na Viktora Hedmana mu ale ještě 2 km za hodinu chyběly. Celkově Petr Zámorský končí devátý. Tak myslím si, že ten golfový úder je hodně i o technice, aby se vlastně tou hokejkou nešlo příliš do ledu, jako nešlo první do ledu a pak do puku, takže trefí to vlastně co nejbliž tomu puku a myslím si, že pak to vyletí pěkně a že ta síla je tam jako taky potřeba a myslím si, že tady na ten radar jako i důležité jako trefit to okolo toho radaru a že pak ta střela má nějakou rychlost. Posuneme se více na jih, míříme do Českých Budějovic. I Petr Šenkeřík zvládá ránu golfákem perfektně. Z vrcholu přesilovkové formace motoru pálí hodně ostré rány. Jeho nejlepší pokus proti radaru byl 165 km za hodinu. O 1 km za hodinu byl tedy lepší než Petr Zámorský a patří mu osmá příčka. Jo, tak zajímavé. Já jsem si to chtěl zkusit. Právě vím, že loni na to šel Vrábo od nás nebo Štycháček a tak jsem si říkal, že to zkusím. On co asi dobrý výkon. Olomouci proti radaru poslali osvědčené jméno, muže, který má podobné fyzické parametry jako Viktor Hedman. David Škůrek už je v této disciplíně zavedené jméno. Loni 166 km za hodinu a 6. místo, letos 165 km za hodinu a 7. pozice. Tak je to zase ten standard, no, co vždycky tak nějak trefím, takže je to tak furt pořád stejný, takže člověk na to ani nějak nenatrénuje, to prostě jak mu to sedne, tak to, je to takový, v zápase takhle asi si nerozjíždíš na puk, ale tak je to o tom, jak to komu sedne, no. David Škůrek měl nejlepší výkon stejný jako Petr Šenkeřík, rozhodoval mezi nimi tedy druhý nejlepší pokus. Obránce motoru zapsal 163 km za hodinu, David Škůrek dokázal 165 vypálit hned dvakrát, ve třetím a pátém pokusu, je tedy o příčku výš. A kdo se jako první svojí ranou vyrovnal nejlepšímu výkonu v NHL z loňské sezóny? Dělovku 166 km za hodinu jsme natočili v Třinci. I Martin Marinčin může těžit z výborných fyzických parametrů. Slovenský obránce 192 cm a 95 kg využil parádně. Radar mu ukázal 166 km za hodinu. Tahle rána ho poslal na 6. místo. Nevím ještě, jako jsem spokojený, lebo nevím, koliko mali ostatní chlapci. Až potom budem vlastně buď spokojený, alebo ne. Ale tak snažil jsem se dát do toho všetko a už som mal aj skúsenosti s takýmto challengeom a takže už viem, čo to obnáša. Martin Marinčin se tedy jako první vyrovnal výkonu vítěze z All-Star Game NHL, Viktora Hedmana. Jak už bylo řečeno, obránce Třince ale těžil i z větší rychlosti, kterou mohl nabrat z libovolné rozjezdové vzdálenosti. Já si myslím, že je to rozdíl, lebo predsa ten hráč má rychlost a do tej strely je vlastně celé tělo, takže ta rychlost tomu dává určitě plus, keď vlastně sa môžem rozbehnúť. A z tej modrej čiary tam vlastně není veľa tých krokov, takže to rozbehnutie je určitě plus. Martin Marinčin vede virtuální pořadí. Všechny výkony, které jsme vám nabídli v tomto dílu, jsou ale extra třídou. V dalším videu půjdeme samozřejmě ještě nahoru. Kolik bude potřeba na bronzový stupínek? Za týden si ale nenechte ujít střely zápěstím z jízdy. Kdo jako první trefí dva terče? Sledujte nás na hokej.cz a hokejka.tv.cz.